Vážení diváci, vítejte u další části na hru Volcen, kde pokračujeme v krasojízdě, pokračujeme prostě v příběhu. První část mám za sebou, teď už běžíme druhou. Teď jsme prošli tady jedno podzemí a tam máme další schody do podzemí. Pak tam máme keca s nějakou Valerií, tak se na to podíváme na všechno. Zkusíme, jestli to nám bude portál do města, protože jo, my jsme úplně plný. A jde, ale už je to tady taky tmavší, ale to nám nevadí. Tak, tady mám nějaký šutřík, tak šutr si dáme asi do naší pěkničky. Tohle si asi nikdy v životě používat nebudu. A kdyby náhodou. Tak se to sem hodíme, zatím tam nic to máme. Tak a ty lepší věci jsme si dali na sebe a zbytek je pěkně, takže. Vlastně to. Zdevastujeme a je to. A tohle má level 21. The quality on this one is unmatched. Tak, tady asi musíme vyndat ten šutr. Samozřejmě. Kamínku máme málo, tak s ním zatím musíme šetřit. Tak, a tohleto aktivujeme, protože to je barva. Tak, jdem zase dál, tady questville dál, tamhle to jak je to světlý, ale my jdem sem, protože tam je další podzemí. Bože, on tam nejde nebo co, vole? Umrdá. On tam nemůže přes tohle, nebo? Kravina ne. Říkajme, že tohle je další bůh, nebo co, vole? Ale ono mi to ani neukazuje to. Tak ty šipky. Tady prostě neukáže. Tak tam asi nejde. Tak nevadí, to jdeme dál. My. You're one hard girl to find, you know that? I don't know about that. Malus found me. Yeah. I saw her body on the way here. You're the one that... If the Republic... What's the deal? We all have bigger things. They're EOS. Fine. And... Brotherhood of Dawn Scouts spotted a warband of these... Let me guess. This Shadow Wall is... It might be the first step of something bigger. Any idea why the Wildings would have... To be honest, I'm not even sure it was the Wild... I've seen men like this before. Oh, no. What is it? An attack. Everyone, back to the camp! Our brethren need us! One with the light! One with the light! Všichni jdeme za světlem, to je pěkný. No, pust mě, já to chci taky sejmout. Idioty, co tam jsou. Ne no. A proto mě to nechtělo tam pustit, protože ono mě to pustí až teď. No je. Tak dám ty světlo, ne na mě. A ten portál, ano. Tady je zabít. Trapárna. Ukaž, otáčí se na mě nebo ne? To ani se neotáčí, ne? Měli bychom se podívat tady na ten skill. Aha, tam jak jsme si dávali tu šanci na status, tak tady je status chance. 3,9%. Co to dáme? No a ještě bychom se mohli podívat na další, že jo, co tu máme. To je to přivolání, to se mi líbí. Tady máme třeba toto. To je summon, aha. No tak, parazit. Určitě bych to radši zkusil, jak tu šipku, protože tu šipku stejně používáme. A tady si musím odemknout ještě tady to všechno. A to mám ještě tohleto. Tak si necháme nad tím támhleto. Půjdu znovu sračku a myslím, že to bude lepší fot jak tamto. Aha, to musím takhle držet, aha. A to je krutý, jo. Jako když... Já jsem spíš viděl vždycky u nepřátel takovouhle věc, jakože prostě už do nich hážet pojízdnej, vole, takhle hnusně, takhle vleblem tat, vole, to do nich. Taky to bylo fakt jako u těch nepřátel, ne? Tohle ten skrab jde vedle mě, volá, si nevšimne, že tam jsem, vole. A jde, vole, za povolanejma, vole, ho zmrdama, vole. On je můj, aha. To je sranda. Takže já když ho naplemtám těma parazitama, tak on je můj. Aha, to bylo šopčení. Smrlbí. Tady bude nějaký kretén, ale... Tady je kretén. Tak s tím jsme to skončili. Se mi ten skill leveluje jako docela hodně rychle. Ale už se mnou žádný brouček neběhá, takže asi chci jít. No, každopádně tam hledat nějakou zimu. Tak, tu zima, aha. Tady je, tady je. Avenger? Why are you calling me that? Because that's what you will do. And who am I supposed to have? My sister. You will kill yours. Teď jsem úplně čekal, že prostě otevřou ty dveře a ona prošla těma mřížema, ne prostě. No ty krávo. Černý máme ještě. Tak vole, jako jste zvyklí v těch hrách prostě, že se otvírají ty vrata, že jo, že prostě ty vrata se otevřou. A ne, ty vole, ona projde. Není možný. Parasity, jo, lepší. Velkobes. Aha. Dáme větší damage. My sister and I used to be the most powerful shamans of the tribe, following the shadows of spirits, the heritage of our old ways. But that changed when the first emissaries arrived. Emissaries? You're talking about the Cult of the Sleeper, aren't you? They twisted Mercy's mind, or maybe it was already corrupted by greed and thirst for power before they arrived. It matters not. Our tribe made an unholy pact with this cult. Mercy is a gullible idiot who couldn't see that it would cost us. You stood against his decision. We reacted too late. His mind was already filled with promises and lies. Trying to talk him out of it was a mistake. We should have killed him when we had the chance. But death is a trade of patience. With you, he will be still a pleasure. Why did the Cult of the Sleeper take interest in your tribe? What do they want? Sidekicks. We raid towns in search for these humans, gifted with a superior mind. Ideal hosts to be possessed by otherworldly entities. We provide these innocents to the Cult of the Sleeper, who use them as anchors for their evil overlords. Of course. Hosts are one of the most valuable resources for cults. What were you supposed to get in exchange? They would help us purge the Daybreakers' presence in the region, allowing us to expand our... This is his arena. Go forth and execute Mercy, Avenger. Such is your fate. Tak. Tak, tady máme tu damage na tu status. Závětší damage toto. You're not coming. The shadows of what plans? If I am, you can't stay. Very well. Máme ještě truhlu. Taková mega truhla, aby se si ani nevšiml. To jsem. Jdem dál, no. Welcome to my arena. I could kill you on the spot, but that would be no fun. Let's make you squeal first. I'm looking for Mercy. Mercy your leader, not Mercy. Well then you have found him. I am Mercy, a name earned due to the... Whoa, let me... They all met. Now, my people, your first challenge, our very own Toxic Master Ptolemy. I hope you like having acid spat at your face. Oh boy. Look, I already told you, you're not good at this. Send him in already. Má zabít šampiona, ano. I can't do that right now. She will remind our hot-headed friend of his own mortality. Más araró, te fut más araró. Ale pomazaře. Škorpiony. At least you did the butcher's work for tonight's feast. Oh well, on to your next challengers. The Magurans brothers, chemistry geniuses from the Republic gone rogue. Behold! Mě poslal další. Už neví, co by po mě poslal, ne? Is that all you've got? Can you not move that fat ass off your throne and face me? Your death will be horrible! Horrible! Awaken Augustea! No, that's what? Dej mi něco vláčí. I hope your flesh is tender. To the one that takes that fool down. Oh, come on. You can't do that. Oh, you're such a bore, you can't even die properly. What do you bloody want? Tohle nemáš nic lepšího. I've no mercy for those. Oh, so that's why you came here to stop. Nothing will remain to rule but a graveyard. Má lepšího. Sám sebe. But you won't live to see it. That's not happening. I will put your corpse on a pike as a reminder for those who defy me. To malinko nám dali. Alto. Travel through my shadows. I'll put you back on your path as you have returned me to mine. Oh no, I'm not taking that portal. Scared of shadows? Don't pretend to be wary of magic. I might not know what you are, but I know one thing. Docela dobře chcípno, jsem čekal, že to bude trochu horší. Když říkal šampion arény, byla dobrá, vole. Ano z toho. Not even a month ago I would have chopped her head off, and now I'm following a witch into her dark portal. Ta slabota. Let it go, ex-purifier. Shadows, heed my call. Asha Morosa. Asha morosani, anamatere su, zatare. Thank you, Avenger. Good luck saving your tribe, Zima. Tak díky za to, že jsme tam pustila, ale... Trvalo docela dlouho, než mě tam pustila, ale se to musel udělat spousta píčovin. Keep it down. Are you okay? Where's the Brotherhood? Oh, they're close enough. Oh, však píše, tady jsou všude nemrtví. Tak o tom už mluvili tam v tom rozhovoru, že jo, o těch nekromantech, že tam jsou, že jo. Teď už se to ukázalo přímo jakoby v těch, že jo, praxi. Tak, tady máme toto. Can't wait to try it out. A 5 do všech atributů, jo, to bude určitě lepší. Já mám toto, další kamínek. Pak teda skilly, tady mám za skill, tam byl nějaký blend tady ten. O, vyvolá golema, jo. Se mi líbí. Určitě lepší, jak to parasity. What happened? Any remaining for the last brother's ice? Come on, brother. Let's Val, wait. Better them than death itself. Val, please. Look, you weren't there. An army of way. I need to answers to what? To everything. Val. I say the things we do for family. Val, maybe we should talk about the plan. Come on, you ugly bastards! Pěkný golem. Ah, subtle as ever. No matter the odds! Oh, you remember that? Of course. Battle of High Peak. The three of us against the world. Just as we are now. Except there's one big dummy missing. Speaking of which, any news of Edric? We'll talk about it when we get. Každopádně ty fajerový střely moc nepoužívám, protože když jsou velký hromady, tak mu to neprostřelí, ale to jako to prostřelí. To je lepší. Jako ty fireový střely používám, protože oni mají damage, to jako mají, ale prostě... Až když je ten protivník jakoby jeden, až když to nemusí prolítávat jako přes ty mobky, protože jakmile se to zastavuje, tak to prostě není tak dobrý. He didn't make it. What? Why? How? Last time I saw him, he still had Malus on his side. No. What happened? Shortly after you killed Malus, he got promoted. I tried to avoid the something? You mean Hemlock? I don't know. Why would he suddenly send Edric to take... I wouldn't be surprised. Damn, Edric. Val. I hate to say this, but so... I don't like this. I will hold... I'll see you soon. I don't know. The fabled vault of hope. Daybreakers' holy ground. The cult of the sleeper turned this place into a graveyard. Tak, vylepšil se nám tady ten skill, což... co tam máme? Moment speed, damage a životy. Damage. Mám plný inventář. Tak to musíme zpátky. Hello there, friend. Please browse my wares. No, prodávám všechno. You know, Mojave is always the best value. Resisty, touchness, speed critical. No, to není špatný. To ty. A to taky seru. Hello there, friend. Please browse my wares. Tak, a jdeme praštit dál. Ten golem jak jde bum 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 bum. Vy maličkej, ne, proti němu, tam půjde kráva. Aha, potřeba bych nějaký upgrade na toho golema, aby tolik nedupal. Tak, tady to máme zapitý, takže teď si vyřešíme telefonát akorát. Tak, telefonát vyřešen a my pokračujeme dále. Co to je tady? O. Pistoli jsem z toho dostal zase. Krávo, já chcípám. Ne! Ty krávo, tak tohle bylo hodně tvrdý. To jsem jako tak trochu ani nečekal, jakože budu dostávat taky bomby najednou. Tak podle tohohle jsme prošli všechno, takže jdem správně. Tam nic jiného nebylo. A tam nějaká fialová truhlička. A obludy. Jo, to je prokletá truhlička, aha. can't do that right now. Tak, to v tomu říkám, ty vole, žrádlo, tyhle jsou velký jak kráva. A životy taky vám to bere. A je to moje. Wow, kladívko nějaký hezký. No, tak každopádně ta prokletá truhla je lepší než děvla, že jo? Protože tady z toho máme tohleto. Jakož je to prostě kladivo, tak to jako není pro mě. To je zase na jiné jakoby věci. Ale určitě si to schováme pro další postavičku. Malinko jsme se malinko zvětšili, no. Tak, co si tady dáme? Tak speed, casting speed, to se mi docela líbí. A dáme ještě nějakou damage. The vault's in a sanctum. This gate has not been breached yet. Daybreakers! Is anybody alive? Come inside, quick! Zkoušíme, jaký to by měli ty projekty explodovat, podle toho, co tam psali. Tak, tady to je, dobrá věc, co mám rád. Tak, vidíme, co tady máme dál. Critical hit and score, critical damage, dáme damage. A tady vyvolávání tady těch hoven. Můžeme tak ještě vylepšit. Větší život a moment speed, a tady damage, dáme damage. Já jsem tu taky našel něco, vole, co naběhnu točí, jo. I'm here to help. We have met before. You're the one from the Shadow Wall, aren't you? Yes, it's been breached. I've come to get you guys. Valeria is up there stopping you. Are you listening? You're an ascended. I'm the guy that wants. Wait. The ascended takes practice. You're saying that. Yes. Fine. We will open. You're wounded. Focus. Jasný. Soka. Tam nic neříká, nic nedělá, my teda půjdeme sem. It won't be easy, even though you cleared your way down here. Open the door. One with the light. One with the light. A tudy jsem přišel, když jsem to tam všechno vymlátil, ale tak jako... Aha, tak je vidět, že tam asi jsem všechno vymlátil. Made it. We survived the onslaught. Easy now. I wouldn't be so sure about that. There you go. Reform the line. Get ready. Flanking us! We can't hold them all. We have to close the gate. Dawn does not hide from darkness. This is our only chance to get out. There is no going back now. Bloody zealot! Your men will die for nothing. And they will do so defending what is right. As long as one of us remains, hope is with us. You will see us through. There's too many. My abilities have limits. We shall see about that. You will take what's left of my powers. Reveal your true potential, Ascended. Fight like you have never fought before. Use momentum. Hold the line. Hold. Ta je síla kráva. Stand tall, woman. The darkest nights make our light shine the brightest. Who are coming? Stand ready. Jako hotovo? Je tady ještě něco, nějaký červený. Ne. Hotovo? Teda. Dočasně hotovo. A ono, to je hlavní kokot. Přeběj. Tak jako ubírám, že jo, co budeme povídat, ale... Každopádně už je to mrtvý, ale... Haha. No, ale to je pěkný maso tohleto. Tak už jsme ubránili našeho chcípajícího velitele. You took your sweet time. Apologies, Princess. I had a few setbacks of my own. Shut up. Gather around the pyre. Her light shines through it. To se úplně čekalo tohleto, ale tak samozřejmě museli jsme ji zachránit, že jo? Your pride will... So what's next? You bring the fight at first, but before we go upriver, find Helmshire. Brother, come back in one piece. Don't worry, I'm coming back. Clever boy. No, tak tady to dostáváme, tady si můžeme vybrat. Hůčička, hurá. To hůčičku chceme. A tady můžu potom craftit asi nějaký ten nebo něco. No to si zatím skováme. Uf, 26 level, no ty tak jako jde to, ale už tady trochu pomaleji, než to šlo z začátku. Tak tady to si skováme. Přece jenom to je pěkná. Resist blok. Ne, nepotřebujeme. To je ta zbraň, že jo, co jsem dostal teď. A fyzikál, ale to je jedno. A má 45 a 29, to je prostě lepší. A co tam má? Ofenzive 2. Ofenzive 2. Fire damage. Sacred damage. Average damage. A average damage, já bych potřeboval average damage. Average nemáme, tak to dáme zatím fire. Než to získáme. Taky bychom si tady to mohli vyměnit, věď. Jo, to jsme měli. Tady nohapymu rozsekáme to. To je tato. Aha, víc animáků, to asi že to bude víc multiplay. A tohleto. A tak speed. A životy. Máme takrát životy. Aha, tady já si můžu vybrat. Ještě fyzika. No, půjď Toxic. Sacred. Toxic damage. Lighting damage. Tady taky, no. No tak to budeme vybírat podle toho, co tam bude mít pak v těch skillech, že jo. Já to teď mlátím horem dolem, jak mi napadne. Ale pak je jakoby ten můj strom. To mám tady. No ukázat, že jo. Tady statik. Ale tady nemám přímo jakoby napsáno ten element, jo. Tady nemám přímo jako napsaný ten element, tady mám prostě napsáno, že pokud to je pod statikem, takže já mám prostě o 10% větší damage po 1,5 sekundy. Tady zase 15%, pokud castím spell. A tady, že mi to dává kritikál šance skore, 50% dává willpower, 85% nahoru. A tady to je šance skore. Takže to je jenom celkově jako, že to... Jenom celková jako damage, ale není tam napsáno jakoby element jako přímo. Takže to musím si... Témama. Takže když tady si dám fireový damage do spelů a mám fyzikál jako na tom materiálu. To měl mít ve fireu, ne? Jdeme tomu. A tady to ve fireu třeba nejde. Ale tohleto jde, jo. Takže tady si můžu dát fire. A tady zatím nemůžu, to si mi teprve otevře. A tady ty mrchy, tady si můžu vybrat. Tady můžu být fireový. Eater damage jsem si vylepšoval, takže to tam dáme. Rend damage dokonce. No, ty krávo, tady toho je. To bude zábavičky. No nic, každopádně tento díl zase ukončíme. Máme už skoro hoďku zase, takže si myslím, že to je akorát. Takže nezapomeňte, komu se toto video líbilo, dejte like, dejte odběr. A příště se zase uvidíme dál v dalším díle Volcenu, kde se podíváme jak na ty skilly zase víc, zase budeme sbírat další itemy a budeme pokračovat v příběhu. Komu se toto video líbilo, dejte odběr a mějte se hezky.